Zámecký areál v Kravařích je hojně navštěvován a tak je nutné pečovat o jeho přístupovou cestu. Rozhodli jsme se upravit prostranství před naším zámkem, protože přece jenom zámek je taková reprezentativní budova pro naše město. Tato frekventovaná komunikace tak dostala z brusu nový povrch. Opravuje se komunikace k zámku od vstupní brány až po zámek. A komunikace, která zde byla, tak byla zatěžovaná samozřejmě i vozidly, které zde přijíždějí na svatební obřady, na různé hostiny. V minulosti, kdy tady byla i restaurace, tak jezdilo zde zásobování. Neopomenuta byla také vstupní brána, která je dominantou zámku. Bude nádherně upravena do toho původního lesku, by se dalo říct, protože jsme rozhodli, že ji znovu dáme do barvy černo, zlaté, by se dalo říct, takové té patiny. Na zhotovitele bylo vypsáno výběrové řízení. Celý projekt hradí město z vlastního rozpočtu. Výběrové řízení vyhrála firma Silnice Morava a bránu provádí zámečnictví Tutko z Chlebičova. Takže patří dík všem zastupitelům, kteří podpořili v rozpočtu tuto investici. Podařilo se nám vytendrovat, vysoutěžit prostřednictvím elektronických vlastně výběrových řízení dobrou cenu. Celá tato investice bude okolo 430 tisíc. Na nadcházející a velmi oblíbené akci Vánoce na zámku tak budete moci obdivovat provedené změny. Já si myslím, že po této úpravě opět máme se čím pochlubit. I ta vstupní část do našeho parku bude upravena tak, aby reprezentovala Kravaře v dobrém světle. Z Kravař Markéta Jiníková.